Dobrý den, já se jmenuji Ladislav Štros, pocházím z Prahy. Jsem moc rád, že jste se rozhodli natáčet i druhou řadu. Já jsem se zapomněl, nebo nějakým způsobem jsem úplně prospal tu přihlášku do té první řady. Je to můj totiž velký sen, mě to moc mrzelo a doufám, že mi dáte teďka šanci. Já si myslím, že jsem na to docela dobře připravený, protože pracuji jako manažer, pracuji s více jak 50 lidma každý den, člověk s nimi musí umět komunikovat, aby s nima vyšel. Dokonce jsem byl třeba půl roku na Tajvanu, kde vlastně tam byli všude Aziati, jiný jídlo, jiná kultura, já jsem tam odcestoval úplně sám. Bylo to pro mě hodně psychicky náročný, ale zvládnul jsem to. Odmala sportuju, jsem na to dobře připravený. Je to můj velký sen být v této soutěži, je to něco velkého a myslím si, že se vám první řada hodně povedla. Za to si teďka říkám plusují nějaký body. A budu rád, když mi dáte nějakou šanci a uvidíme se třeba v tom dalším kole. Budu moc rád. Děkuju.